protože já teda na tom toho moc nevím. Skoro nic vlastně. Proč se u toho kouká a proč se u toho nejsou zavřený oči? I would like to ask, I don't know much about this practice, but I would like to ask, why don't we shut our eyes when practicing zazen? You can shut your eyes. With our eyes shut, our mind is more busy. Sometimes we feel sleepy with our eyes shut. A někdy začneme pospávat, když zavřeme oči, anebo máme rušnou mysl. But it's okay to close the eyes. Ale musím zavřít oči někdy. But if with our eyes closed, we are in internal world. Ale když zavřeme oči, tak se dostáváme do svého vnitřního světa. And with our eyes open, we're aware of the external world. A když otevřeme oči, tak jsme si vědomi vnějšího světa. But it's not, you must not shut your eyes. Nejde o to, že nesmí zavřít oči. Just to keep your eyes open, half open, or sometimes they close, open. Prostě máme oči polu zavřený, někdy přivřený. And the reason we look down and not straight ahead? A proč se díváme jakoby dolů a ne před sebe? If your head is over your shoulders, then usually our vision is like this. Když máte hlavu nad rameny, tak většinou náš pohled směřuje takhle. That's the only reason. To je jediný důvod. So if we put our head over our shoulders, nice and straight. The problem is that we often are like this. Když máme hlavu nad rameny pěkně v takové pěkné pozici, tak to je takhle přirozeně ty oči, ale když problém je, že hodně lidí má tendenci mít moc hlavu vepředu. So this posture stimulates our mind. A tahle pozice stimuluje naši mysl. Rodan. So in Dogen we try to pull our head backwards. Takže v Zazenu se snažíme tlačit hlavu dozadu. But if we force it backwards, our throat becomes restricted. Ale když se nutí, když ji tlačíme dozadu, tak si zablokujeme, jakoby omezíme krk. So we move it backwards, so the weight is over our shoulders. Takže hlavu umístíme trochu dozadu, aby byla ta její váha nad rameny. And then just move the chin down. A pak pohneme bradou dolů. And don't make the neck tight. A nemáme ale stuhlej krk. In that position, we usually are looking down. A v té pozici se pak díváme přirozeně dolů. Maybe some people's eyes are like that. Možná, že někteří lidi mají oči takhle. Most people's eyes are like that. A většinou mají takhle. And in Kinhin, we usually keep the same posture with our upper body. A v Kinhinu se obvykle snažíme udržovat horní část těla ve stejné pozici jako při zazemí. So our eyes are like that. Takže oči se směřují dolů. But often in Kinhin we look around. We can't help it. Ale při Kinhinu se často máme tendenci rozlížet kolem. But the basis of Kinhin is to keep the same posture. The hands are different. Ale základ Kinhinu je stejná pozice, akorát ruce jsou jinak. And just walking slowly massages the pelvis. A tak, že chodíme pomalu, tak to masíruje pánev. That's the purpose of Kinhin. To je účel Kinhinu. It allows the blood to flow in your legs. A prokrví se vám zase nohy.
There's no spiritual purpose. Není tam žádný duchovní, spirituální význam. We should look at Zazen as a standard of making our body and mind balanced. Měli bychom chápat zazen jako standardní cvičení, při kterém dochází k vyvážení těla a mysli. But it's not useful to think of it as a special, secret, only way. Ale není dobré to považovat za nějakou speciální, tajnou, jedinou cestu. I practice Zazen, so I have a special way to be balanced. Jako říkat, já cvičím zazen, takže mám speciální způsob, jak se dostat do rovnováhy. It's not a helpful attitude. Tohle není moc užitečný přístup. Because there are many ways to attain balance. Protože existuje spousta způsobů, jak dosáhnout rovnováhy. Of course, in Dogen's time, Samozřejmě v dobách Dogena you couldn't go to the local swimming pool. nemohli jste jít do místního bazénu. There was no sports hall. Nebyly sportovní haly. Probably even jogging was severely limited. Pravděpodobně i jogging se nedal moc dělat. And people didn't go for hikes in the mountains. A lidi nechodili na procházky nebo na tury do hor. So in those days, maybe practicing Zazen was quite an important way to put the body right. Takže i tehdy bylo zřejmě cvičení zazenu dost důležitý způsob, jak dostat tělo do správné pozice. And we shouldn't think that it's the only way. Ale neměli bychom si myslet, že to je jediná cesta. Otherwise we become some kind of secret group. Jinak se z nás stane nějaká tajná skupina. The man who works in the garden here Ten muž, co pracuje v zahradě, has a beautiful way of moving. má nádherný způsob pohybu. His body is very balanced. Jeho tělo je velmi vyvážené. I don't know if he practices Zazen. Nevím, jestli cvičí zazen. Well, he has a very, very nice movement and posture. Má velmi hezký pohyb a pozici. And the dog as well. Ten pes taky. The dog is always here and always ready. Pes je vždycky tady a vždycky připraven. So the role of Buddhist teaching in the modern world Takže role buddhistického učení v moderním světě could be to explain the importance of things that we do. By mohla spočívat v tom, že vysvětluje activities. The importance of our activities. Vysvětluje důležitost našich činů, našich akcí. We have a hierarchy in society. Ve společnosti máme určitou hierarchii. If you are academic and very clever, pokud jste akademici a velmi chytří, usually, or in the past, in Western society, you're at the top. A v minulosti, v západní společnosti jste byli na vrcholu. And if you work with your hands or body, usually in Western society, you were at the bottom. A když jste pracovali manuálně rukama, tak jste v minulosti obvykle byli úplně na spodu žebříčku společenského.
If you're very spiritual, you're at the top. Když jste velmi duchovní, jste na vrcholu. If you're very physical, you're at the bottom. A když jste pracovali fyzicky, tak jste dole. But this structure is wrong and unhelpful. Tahle struktura je špatná a neužitečná. So we give more value to intellectual activities Dáváme větší hodnotu intelektuálním aktivitám than to manual activities. než manuálním aktivitám. So we tend to think that people who have intellectual are doing intellectual activities are wiser. Takže máme tendenci si myslet, že lidi, kteří dělají intelektuální aktivity, jsou moudřejší Than people doing physical activities. než lidi, kteří dělají fyzické aktivity. But in the last 50 years, this opinion is changing, Ale posledních 50 let se tento názor mění. especially because of sport. A zvlášť třeba kvůli sportu. So we can see that famous sports people are very great people. Můžeme si všimnout, že skvělí sportovci jsou někdy skvělí lidi. And very clever academic people A velmi chytří akademici can be very stupid. můžou být velmi hloupí. So slowly the hierarchy is changing. Takže pomalu se tahle hierarchie mění. Buddhism puts equal value on mental and physical. Buddhismus dává stejnou hodnotu mentálnímu a fyzickému. And I noticed this living in Japan, Všiml jsem si, když jsem žil v Japonsku, working in an office, a pracoval jsem v kanceláři, sometimes the people from the office would go into the toilet, někdy ty lidi z kanceláře šli na záchod, toilet area, do těch and in the toilet area somebody is cleaning the toilet, a na záchodě někdo tam uklízel and they would say thank you very much a oni vždycky řekli děkuju mnohokrát. to the person cleaning the toilet, Té uklízečce nebo někomu tam. because they appreciate the value of the physical activity. Protože si váží hodnoty té fyzické aktivity. But in Europe, if we go into a toilet in the motorway station or somewhere, Ale v Evropě, když jdete třeba na dálnici, na odpočívadle, na WC, somebody's cleaning the toilet, někdo tam uklízí záchody, we ignore them, tak je ignorujeme. or some people, keep away from them. Nebo i ty lidi dokonce se jim úplně vyhnou. So if you look at people cleaning the toilet in most Western countries, Takže když se podíváte na lidi, co uklízejí záchody ve většině západních zemí, you can see they feel inferior. můžete si všimnout, že mají pocit méněcennosti. Not everywhere, but most of the time. Ne všude, ale většinou. So the attitude in Japan has come from Buddhist history. A ten přístup v Japonsku pochází z buddhistické historie. Of course, there are many weaknesses in Japanese society. Samozřejmě japonská společnost má spoustu slabých stránek. But here and there you can see the Buddhist values. Ale občas si můžete všimnout buddhistických hodnot. So we're learning that people whose lives are physical Takže se učíme, že lidé, jejichž život je víc fyzický, are very intelligent. jsou velmi inteligentní. And people who are involved in academic activities A lidé, kteří se zabývají akademickými aktivitami, are not always very wise. nejsou vždycky velmi moudří. So Buddhist teachings can help to address the balance. Takže buddhistické učení může nám pomoct se
ovlivnit tu rovnováhu. Could you say something more to the precept, don't desire too much, please? Mohl by si říct něco víc o tom předpisu, že nemáme mít příliš mnoho tužeb? Don't desire too much. First of all, the way the precepts are written in English Ze všeho nejdřív bych řekl, že způsob, jakým jsou ty předpisy napsány anglicky, says, don't do this, don't do this, don't do this. Je tam řečeno, nedělej tohle, nedělej tohle, nedělej tohle. But they are translated from Japanese, Ale jsou přeloženy z japonštiny. and the nuance is slightly different in Japanese. A tam je nějaká nová japonská verze, která se trošku liší. Not an imperative, Není tam imperativ. but not doing this. Místo nedělejte je tam nedělání. Okoronai koto. Not getting angry. Čili tam nenaštvat se, není tam nenaštvěte se, ale nenaštvat se, nenaštvání se. So we shouldn't think of the precepts as imperatives, Neměli bychom chápat předpisy jako imperativy, but as guidelines. ale jenom jako určitý záchytní body. So not desiring too much. What happens if we desire too much? Čili co se týká když člověk nemá mnoho tužeb, co se stane, když máme mnoho tužeb? Think of examples. Dejte nějaký příklad. If we desire too much, our whole consciousness is filled with desire. Celé naše vědomí je plné touhy. So if we take a simple example, Když vezmeme nějaký jednoduchý příklad, I want to buy a beautiful watch. chci si koupit nádherné hodinky, It's very expensive. I saw it in the shop, jsou velmi drahé, viděl jsem je v obchodě and it's more than I can afford. a stojí víc, než kolik můžu si dovolit. But I want it, and I'm thinking about it every day, Ale chci tyhle hodinky a myslím na to každý den and every day, and every day. a pořád. And I explained to my partner, well, it's nothing, it's not expensive. A schodím to jako před partnerkou, o nic nejde, není to moc drahý. But I have very strong desire to get it. Ale mám velmi silnou touhu to dostat, koupit. And then when I go and buy it, A když si to jdu koupit, I feel disappointed. tak se cítím zklamaný. It's not so wonderful on my wrist. Není to zase tak úžasný na mém zápisku. And I think about how much money I spend. A říkám si, kolik jsem za to dal peněz. And so I have an opposite feeling. Takže najednou mám opačný. This is only an example. Je to jenom příklad. So if we desire too much, we get opposite. Když toužíme po něčem příliš, tak nakonec dostáváme opak. Or if we start a new relationship and we have very strong desire for each other. Když začneme například nový vztah s někým a na začátku ty partneři po sobě velmi silně touží. So we're having sex 4 times a day. Takže máme sex 4krát denně. But after some time, it disappears. Ale po nějakém čase to odpadne. And we settle down to normality. A usadíme se v nějakém normálním stavu. But in the period where our desire is too strong, we can't see clearly Ale the other person. v té době, kdy je náš touha příliš silná, tak toho druhého pořádně nevidíme. But after our desire goes down a bit, we can see the other person more clearly. A potom, co se naše touha trochu uklidní, tak vidíme toho člověka víc jasně. That kind of thing.
něco takového. So it's just saying if you desire too much, it disturbs you. Prostě tam jde o to, že když po něčem toužíme příliš, tak nás to rozruší. And it might be disappointing. A pak to může být zklamání. That's all. But how do we know what is too much? You know. You know. You feel You know. it, right? You feel it's unnecessary. Because it happens to me what you said that it was not a watch, but it was different thing. So I got it, and then it wasn't really worth it. So Yeah. but I only knew afterwards. Yeah, that's right. And if I didn't do it, Yeah. then I never would know it. Yeah. So it's. Yeah. You can say so. So maybe I know the decision was not so good, but if I wouldn't do it, then I would still. So the precepts don't say don't do it. They say not doing it. So it suggests that it's the precepts are really saying not doing that may be better. Not doing that may be better. Že ty předpisy neříkají, nedělejte to, je to zakázaný, ale že když to neuděláme, to bude lepší. Not getting angry may be better. To, že se nenačte, možná je lepší. Not desiring too much may be better. To, že nebudeme příliš toužit, možná je lepší. Maybe more peaceful. Možná budeme klidnější. But what you say is right. So even Dogen says it's better to break the precepts than to be frozen, to be trapped. Dokonce i Dogen říká, že je lepší porušit předpisy, než být jakoby těsně svázaný těma předpisama, být v pasti. So the precepts are not to trap us. Ty předpisy tu nejsou proto, aby nás... So I know a situation that you said. Nejsou tu proto, aby nás zavřeli. Znám situaci, o které jsi mluvil. Can I change the subject? Můžu změnit téma? You mentioned some facts in your talks. First was for me that if we are practicing Zazen, we are sloping more to emptiness. Yeah. And emptiness is like nirvana. Yeah. And the second fact was that middle way. Yeah. That not to have only idealistic life, too much ideas, and also not to be more in a world of cause and effect, in the materialistic part. Then the only possibility is to act, to be between these two. Is to act, like a balance on every step to act. But can you fit together these two pictures? We are sloping more if we are doing Zazen to emptiness and nirvana, and this kind of life or kind of suggestion how we should live. Yeah. What Buddha discovered. Yeah. Because for me, something I don't know how to put it together. Yeah. I don't know if you understand me. Yeah. Můžeš to říct, prosím tě? To schrň to nějak. Že ja by som sa zameral na dva fakty, čo pre mňa bolo dôležité, čo Mike povedal, že keď praktizujeme Zazen, tak či chceme alebo nechceme, viac sa nakláňame alebo smerujeme k tzv. Prázdnote, tej bezpojmovosti alebo nirváne na jednej strane, a potom hovoril, že to, čo odhalil vlastne Buddha, je tá stredná cesta v tom momente nebyť ani príliš nejakých
konštruktor myšlienkový, ani v takom úplne bežnom schematickom živote príčiny a následku, ale niekde medzi tým, a to medzi tým je vlastne len tá čistá akcia, hej, teda ten každý krok, každej chvíľky. Ale jak tieto dve veci dať dokopy, ja neviem to nejak dať dokopy, keby, alebo nemám to tak nejak kopil. Okay. And the first one from Stephen Batchelor's book. První věc, co je z knihy Stephena Batchelora. The story is the Buddha explaining to one of his close students. Je tam nějaký příběh o Budovi, jak vysvětluje něco svým blízkým žákům. Or reassuring them. A ujišťuje. Even if they have three poisons. I když mají 3 jedy. Greed, anger, ignorance. Žádostivost, zlost a nevědomost. Because they are trying to live the life the Buddha is teaching. Protože se snaží žít život, jak ho učí Buddha. And they are practicing. A protože cvičí. He says it's like a tree. If the tree is like that, if we cut the tree down, which way will the tree fall? Říká, že to je jako strom. Když ten strom usekneme takhle, tak na jakou stranu spadne? That way. Na tuhle. So he says even you have confusion, greed, anger in yourself. I když máte uvnitř žádostivost, zlost a v sobě, because you're trying to lead a sincere life, protože se snažíte žít upřímně, you're leaning, like the tree, towards emptiness. tak vlastně směřujete jako ten strom k prázdnotě. That's his metaphor. To je jeho metafora. Leaning to emptiness, meaning leaning to a balanced state or happiness. Yes, emptiness in the Buddha's meaning, according to Stephen Batchelor, is a state. Já jsem se ptal, jako, že směřujete k prázdnotě v jakém smyslu, jako ve smyslu nirvány nebo rovnováhy, a Knight říká, že Bachelor to chápe, že to je stav. Ta prázdnota je stav. So the state of the balanced state and emptiness and nirvana are the same thing. Takže vyvážený stav, prázdnota, nirvana jsou totéž. This is not a normal explanation. Tohle není běžný vysvětlení. This is Stephen Batchelor's understanding from reading the stories. To je to, co Batchelor pochopil na základě těch příběhů, co četl. So he uses the metaphor of the tree leaning. Takže on používá metafor stromu jako naklání stromu na druhou stranu. To mean that if you cut the tree down, it's going to fall that way, because it's leaning that way. A myslí, když ho směřuje. Then the second thing that Boris asked about, I talk about the balanced state, and I often use this metaphor. A druhá věc, kterou se ptal Boris, já osobně mluvím dost často o vyváženém stavu a používám tady tu metaforu. So that's not connected with the Buddha's metaphor of a leaning tree. Tohle není to samé jako ta metafora, že jak se naklání ten, kam spadne strom. So balance is always in the middle. Tohle je vyvažování ve prostředí. So the Buddha's meaning of leaning is not connected with the idea of balance. Takže Buddhovo chápání tady toho naklánění neznamená zrovna v tomhle případě vyvažování. It's just his way of explaining to his close disciple.
Je to jenom způsob, jak to vysvětloval svým žákům. That if you make an effort to live honestly, there will be some result. Že když se budete snažit žít poctivě, tak bude nějaký výsledek. Even if you are angry, confused, ignorant. I když jste teďka naštvaný, nebo zmatený, nebo nechápete věci. Or in other words, it's not about becoming pure. A jinými slovy, nejde o to stát se čistým. It's not about becoming perfect. Nejde o to stát se dokonalým. Then your second point about leading a balanced life is to stop trying. Stop trying to lead a balanced life. A druhý bod tvojí otázky o tom, jak žít vyvážený život. Přestaň se snažit žít vyvážený život. If you practice balance, když cvičíš rovnováhu every day, každý den, then in you is a physical, mental state. V tobě už je nějaký fyzický, mentální stav. You can get rid of it if you try hard. Můžeš se toho zbavit, když se budeš hodně snažit. But if you don't try to get rid of it, it's there. Ale když se nesnažíš toho zbavit, je to tam. So for instance, when we leave the session today, například, když dneska budeme odjíždět se sessionu, we will all have a nice balanced state. Všichni budeme mít takový příjemný, vyvážený stav. Not the same state, because we're different people. Ne všichni stejný, protože jsme každý jiný. But we have our balance. Ale budeme mít nějakou rovnováhu. Even we don't want it, we have it. I kdyby jsme to nechtěli, tak tam stejně bude. Because we've been sitting. Protože jsme tu seděli. On and on and on. Pořád. So we have it. Takže už to máme. If we then go and get a big bottle of wine, když pak si dáme někde velkou lahev vína, this evening, and drink it all, a všechno to vypijeme, we could probably lose it pretty quickly. tak pravděpodobně velmi rychle ten stav přijde. Wake up tomorrow, a headache, and zítra se vstaneme, bude nás bolet hlava. but if we don't, it stays with us. Ale pokud to neuděláme, tak ten stav zůstane v nás. Because it's not mental, it's physical as well. Není to jenom mentální, je to fyzický stav. So, way of living as a Buddhist is to practice balance regularly so that we keep the state more or less. Takže žít buddhistický život znamená cvičit tady to vyvažování pravidelně, takže s náma tenhle stav víceméně pořád zůstává. So maybe if we sit in the morning before we go to work, maybe we're nice like that. Takže když třeba ráno cvičíme, než jdeme do práce, tak můžeme být takhle. And there's a big problem at work, so after lunch it's like this. A v práci narazíme nějaký velký problém, takže po obědě už je ten stav takhle. And then in the evening, maybe we come home and have a bottle of beer, so a bit like this. A pak večer přijdeme domů, dáme si láhev piva, takže možná takhle. And then next morning we sit again and we come back. Ale další ráno si zase sedneme a ten stav se zase takhle vyváží. So as long as we keep reinforcing that simple state, takže dokud pořád posilujeme ten jednoduchý stav, by sitting or by practicing balance, tím, že sedíme, anebo že praktikujeme rovnováhu, every day we are bringing ourselves back. tak každý den se dostáváme zpátky. And over the months and years, A za měsíce nebo za roky our body and mind keep the states more strongly. už je ten stav v našem těle a mysli přítomen víc jako silně. So the elastic becomes stronger.
Takže ta elasticita už je silnější. Si tam rychle dostaneš. Right? So even we have a big problems, it comes back. I když máme veliký problém, tak si to stejně vrátí. If we don't practice balance every day, then Když necvičíme každý den rovnováhu, tak to může se takhle vyvrátit a je těžký si dostat. very weak elastic. Je to velmi slabá ta pružina. So that's what we do every day. Co děláme každý den. That's it. Then we can live our life how we want. A pak můžeme žít, jak chceme. Without worrying. Bez toho, že jsme si dělali starosti. That's it. There's nothing else. To je všechno, nic jiného. So we don't have to try to be balanced because that's a mental activity. Takže nemusíme se snažit žít vyváženě, to je nějaká mentální aktivita. And directly we try to be balanced, we're doing that. A jak se snažíme být v rovnováze, tak to dopadne takhle. So give up trying and practice. Takže přestaňte se snažit a jenom cvičte. And live our lives freely. A žijte svobodně. In the light of this, what is the a meaning or a place of teaching of 6 perfections, 6 parameters? You know, in Mahayana Buddhism, and even Dogen talks about parameters, perfections. Yeah. V souvislosti s tím, jaký je význam 6, myslím 8, možná. 6 nebo 10. 6 nebo 10 paramit, já nevím, jak se překládá. Dokonalosti. Jak se cvičí, jaký má význam cvičit ty dokonalosti? Can you remember what they are? Patience, generosity, giving, forgiving, Meditation, Like wisdom. Right speech or something? Kindness? It's trpezlivosť alebo tolerancia. patience, Potom dana, ako generosity, Potom sú pravidlá, šila, myslím. Dodržia disciplína. Disciplína, to je to isté. Pravidlá, dodržanie pravidel. Šila. A potom je wisdom. And then is dhyana. Yeah, so he Dogen explains the value of each one. Dogen vysvětluje hodnotu každého tady toho. There's also a chapter where he explains the 8 states of a great human being. Je taky kapitola, kde vysvětluje 8 stavů skvělého člověka. So he's explaining the value of these qualities. Že on vysvětluje hodnotu těchto kvalit. But there's nowhere he says we must get them. Ale nikde neříká, musíme to obdržet, získat. but he's saying we should train in them. On říká, že máme to cvičit. No, I don't know, I have to read it. Nevím, musel bych to přečíst. Anybody have the book? I have German. I have a German, but I agree with him. This is Untersuchen. Jak se to vyzkoumat? Untersuchen, that's German. I don't Yeah, ale zkoumat. Explore? exploring. Explore and after use or after use. Many times he is written. Well, that's part of our life, isn't it? Yeah. To je přece součást našeho But života. you should be more objective focus. Okay, if you do, you do giving. Yeah. Giving and then taking. Maybe you observe more close subject. I feel it's like that. Right.
I don't understand really. Well, how I understand it, it's a kind of very simple guideline, or Yes, you know, yes, that we should not to train necessarily. Make an effort. Make an effort, yeah, or Make not an effort. train necessarily, but be aware of. Try to be patient, try to be kind, try to give freely, Yes. be generous. yes. So that sounds good. So what's the question? How does that relate to? I don't know, actually, I forgot. Ah, I see. Because I say just live your life freely, just practice zazen and don't worry and live your life freely, it sounds like we don't try We anything. don't have to do anything special. Yeah. Well, that's not true. Only in our mind is it true. You have an image when I say live your life freely, that means something in your mind, like do what you like and Tak to je nedorozumění vlastně, že když já říkám, žijte svobodně svůj život, tak si můžete pod tím představit něco, co ani nemám na mysli, jako že třeba dělejte si, co chcete. But in our life, we are always making efforts. Ale přece v životě vždycky děláme, se o něco snažíme. So we can go through what kind of efforts are valuable. Takže můžeme procházet tím, jaký snahy jsou hodnotný And what kind of efforts are not valuable. a který nejsou. So Dogen writes the kind of efforts that are valuable, or he explains the value in them. Že Dogen vysvětluje hodnotu těchto konkrétních snah. And then explains also in another chapter the valuable points about the state of a human being who is balanced. A pak vysvětluje určitá body nebo aspekty stavu člověka, který je v tom rovnovážném stavu. So should we have a training course to make sure we're doing all 6 things? Not for me, thank you. Měli bychom mít tady nějaký kurz, jak dělat všechny tyhle věci. Tohle pro mě není. If we try to train ourselves in these qualities, Když se snažíme cvičit se v těchto kvalitách, how can we live freely? jak můžeme pak žít svobodně. So I must be kind to that person. I don't like them. I got to be kind to them. I got to be patient. You know, we're going backwards and forwards. Which 6? Number 5 is okay. Number 4 is okay. It's impossible. This is I realize something that when we hear we should be patient, kind, generous, etc., we have an idea about our life and do this everywhere. But in fact, we actually find ourselves in very specific situations during the day. So when I drive and I'm in the traffic jam, I naturally have to be patient. There's a red light or green light, so I fall. So I don't have to consciously try to be patient. I can't do anything. Just sit there and when I read Romans next talk. No, but what is more a good example is when I try to be a good teacher and handle a class of teenagers who are naturally quite wild. I don't care if I'm a Buddhist or not, but I have an excellent instructor in America, an author who writes about misbehaving children and how to deal with them. So he says, if you want to be a good teacher and handle a class of misbehaved kids, it is better to be patient. Don't hurry too much because that causes more misbehavior. Or don't yell at them.
he doesn't say, if you want to be a good Buddhist, don't be angry. He says, if you are angry as a teacher, it will make things complicated. So, in a specific situation, at a certain job, you do some efforts, not because you are a Buddhist, but because it works in that situation. Does it make sense? It's not, I'm a Buddhist, but now I'm a teacher, now I'm a driver, now I go to the toilet, now I go shopping. So, you know, it's not, I'm a Buddhist, so always be kind and patient and happy, but I'm after 10 years practicing and learning from Mike, it takes a long time. But I'm beginning to understand that my life is not so complicated and that the Buddhist philosophy is not so grand. It's just that when you cook, the best thing you can do is to follow the instruction, how to cook pasta. 10 minutes, 5 minutes. Then when you eat and when you go to work, always there is something very concrete that we deal with, and we don't have to worry whether we are a good Buddhist or not. And then I find myself, I enjoy teaching these kids. I enjoy, it's like a game, I enjoy making the class more behave better, because I have done some efforts, not as a Buddhist, but as a teacher. Then I am a driver, then I am a partner. And I like that we can learn in different situations, we can learn to deal with different problems specifically. And when you know an expert who understands relationship, an expert who understands teaching kids, an expert who understands how to cook, you can learn from different people, not one Buddhist teacher, but a cook, a psychologist, an architect. You know, so we learn from very specific. Our life is full of very specific situations, not one big Buddhist life. It took me 24 years to understand this. Well, what I mean is a little bit different. To give an example, when practicing Zazen, I can gain some kind of balance in my day-to-day life. So I can be attentive to what's going on. If I don't practice Zazen, then I'm lost in the situation sometimes, or I can get lost in the situation, and I'm not attentive to what's going on. So, for example, I can be very, very impatient driving a car. I can be very impatient when there is a red light. I can get very angry. So these perfections are for me perfections. It's something that is perfect. Nothing is perfect. So it's a kind of, as I understand it, it's a kind of just a guideline, you know. Patience. It's nice thing to do. So when I'm driving a car and I'm in balanced state, I can get a space in which I can react, for example. So I feel I'm becoming impatient, and then I can realize, okay, I'm becoming impatient, but there is a guideline, patience, and I can realize then, okay, there's nothing to do, I can't do anything, just wait until the green I have the same experience. light appears. So this kind of very simple, maybe stupid, but I don't know whether it was meant like this or not. So I guess so, yeah. You know, I can feel when I'm getting angry, so sometimes I can't stop myself to burst out, because it doesn't make any good. So that's what I meant. Okay. So we can say 6 guidelines of valuable Behavior. qualities. Okay. Shall we stop?